Už asi půl roku dělám na obrovském projektu, vole, budou tam raketové saně, vole, skřítkové, Santa Claus doletí na měsíc, vole, sebere americkou vlajku, potom letí na Mars, tam si postaví velkou vilu, 1000 milion efektů, 1000 střihů, mám zarostlého šulina, už asi týden jsem nespal, smrdím jak cap a myslím si, že to bude velké. Co ty na to říkáš? Jo, to bude v poho, zapín GTAčko. Vem si tohle, běž a píchni se do krkavice.